Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle video je sponzorované Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš a samozřejmě pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Kam já budu hrát? Chci dát to ten Detroit teďka o víkendu a počát hororovku. Jebe ti ty koko, honáčku, ty sráči vyjebanej. Halo, ne, mě trefila jahoda. GG. Kurva, jak si můžu volet ze začátku z prvního místa dostat až na poslední, vole, pomalu. To píš, mě trefí borůvka. A jako to bys měl kvalnout, kvalit 34 lidí a teď 42, vole, s tím, že podle mě, vole, tam oni vypadnou, podle mě do toho. Tamo! Jako na konci, vole, podle mě ty lidi vypadnou, tam jak se skáče. Čum, kapibara, GG's. Kam se šikare? Jak můžeš vypadnout tady? Já nevím, mě to nějak ustřelilo, protože mě to boostlo, vole, do sraček. Ty jsi skočil na tu pěst? Asi, já nevím, vole, tam je to skočil. Ježiš, Violeta. GG. Bulik. To je doma hezký skin. Je to! Tohle je prima, Pavle. Proč nemůžeme dát tohle do píče, to znám. Třeba jí znáš, jo? Jo. Jaká je to free mapa, ale tak jsem se jim, že tady vole vypadne tak 5 lidí. Tady jdu na safe. Ty kokot, ok, chill out. Kolik vypadlo lidí? Jedí znali první prase. Prdelna. Prase nejlí první. Yeah. A můžu říkat, kam odkoliv jebe vám! Kamoč. A to je prostě v píči. Kamo, my potřebujeme filmnout 60 lidí na lobby, kamo, my prostě nezvládneme to tenhle mod. Potřebujeme dát ten obyčejný mod, ale prostě to vele v málo lidi nemá cenu. A proč? Jako to přijde jich hodně, nebo co? No přeji, když jdeš tu obyčejnou show prostě musíš jít v 60, přeji, jdeš třeba ve 40. Tak pak prostě hraješ třeba dvě kola, kde prostě jakoby všichni postupují, že nikdo nemůže vypadnout. Než bude finále, před té sračka. Jako ty čísla, kolik postupuje udělaná, prostě kdyby to bylo full, jo? Jo. To je pičová. No, není šance, že tady někdo vypadne, když se to hraje ve čtyřech, není šance. Ok, smurf EU. Jebe ti, a ok, píšem si. Ale já to posmurfím prostě. Už se nestřílí, jo. Oh, OK. Musíš někoho grýfnout? Nelly, pojď mi! Kus. Ježiš, to je cringe. Kamo, to nejde někoho trefit prostě. Trefil jsi jednoho. A nikdo nevypadl. Jo, vypadl. Jo? Jo, jeden zaučel. Fakt? Myslím. Ne, bohle mě ne. Jak to, když jsi spadl dolů? Když jsi spadl dolů jenom o to patro. Jestli ne, tak go next.
Já. Tak to bylo close ovšem. Já. Plant vole, šel do píči. Dále otevřít kora ty další dveře. Píči. Ej, nelejte se posy. Hele, je posmurfin. Hraje tak? Nebo ne? Jo, ale už půjdem next. Teďka. Poslední mapa. Bude, už se bude dohrávat. Teď možná už bude finále, jak čili. It's my gold dust. Ah, Renátka zahájila živý vysílání. To bude zabije trách, kámo. Tyhle, ty si s tou nelý furt hráš, vole. Aha, tohle dobrý finále jako kotela. Jako ten větrak je tady takzvaně nepříjemný. A jo. Jo. A co ten větrak tě odfoukne do píči úplně? Jako můžeš ním projít, ale jako můžeš tě grifnout, no. Kam normálně stačí ním takhle projít, vela. Ale jako musíš držet Dčko, jinak letíš, no. Jež Nelly nerob se, a se to prohraješ, please. To zkouší ne, žena, vole. To vole, má ráda kontakt asi. Chceš si něco naznačit? Jako na tebe šahá, ne? No, jakože žena. A? Nic? Jakože tady je vzájemný, ty vole, no. Kadí grif nebolí, jebe ti! Dobrý. Ty pičo, halo, tak si jim. Jak si jim. O, ne. Ty do piče. Kámo, jebe. Jo, já! Pojeb se. Nazdar, get the fuck out. No teda, to má krása. Ne, prostě já tady Ježiš, ovládám so ty mechaniky v téhle hře. Já tady ty mechaniky ovládám prostě.